Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 128 vysvětluje pojmy konečná a nekonečná posloupnost, uvádí určení posloupnosti vzorcem pro NT člen a ukazuje možnosti grafického znázornění posloupností. Příklad první. Napište prvních 5 členů posloupnosti a znázorněte je graficky. Za A je daná posloupnost 3n-2, n od 1 do nekonečna. Definičním oborem této posloupnosti jsou všechna přirozená čísla, proto je tato posloupnost nekonečná. My máme určit prvních 5 členů. První člen dostaneme tak, že do vzorce pro nt člen posloupnosti dosadíme za n jedničku. 3 krát 1 je 3, minus 2 je 1. Pro určení druhého členu dosadíme za n dvojku a máme 3 krát 2, což je 6, minus 2 jsou 4. Druhý člen je 4. Dosadíme-li za n trojku, dostaneme třetí člen. 3 krát 3 je 9, minus 2 je 7. Čtvrtý člen je 3 krát 4, což je 12, minus 2 je 10. A pátý člen je 3 krát 5 minus 2, což je 13. Nyní tyto členy znázorníme graficky v kartéské soustavě souřadnic. Na osu x naneseme přirozená čísla, na osu y jednotlivé členy. První člen je 1, druhý člen je 4, třetí člen je 7, čtvrtý člen je 10 a pátý člen je 13. Grafem je množina navzájem izolovaných bodů. Další možností grafického znázornění posloupnosti je číselná osa, na kterou nanášíme jednotlivé členy posloupnosti. 1, 4, 7, 10 a 13. Za B je dána posloupnost AN, N od 1 do 5 a N je minus 1 na Ntou. Definičním oborem této posloupnosti jsou čísla 1, 2, 3, 4 a 5 a tato posloupnost je tedy konečná a má 5 členů. První člen opět určíme dosazením čísla 1 za N do vzorce pro NT člen. A 1 se rovná minus 1 na první, což je minus 1. Druhý člen je minus 1 na druhou, což je 1. Třetí člen je minus 1 na třetí, což je minus 1. Čtvrtý člen je minus 1 na čtvrtou, což se rovná 1. A pátý člen je minus 1 na pátou, tedy minus 1. Nyní tuto posloupnost znázorníme graficky, a to v kartéské soustavě souřadnic. První člen je minus 1, druhý člen je 1, třetí je minus 1, čtvrtý člen je 1 a pátý člen je minus 1. Opět můžeme znázornit na číselné ose. První člen je minus 1, druhý 1, další minus 1, 1 a poslední pátý člen je minus 1. Příklad druhý. Určete sedmý a poslední člen posloupnosti AN, N od 1 do nekonečna, přičemž AN je rovno N na druhou minus 5N plus 1. Sedmý člen této posloupnosti dostaneme dosazením čísla 7 za n do vzorce pro nt člen posloupnosti. A 7 je tedy 7 na druhou minus 5 krát 7 plus 1.
7 na druhou je 49, minus 5x 7 je minus 35, plus 1. Sedmý člen je tedy 15. Nyní nám zbývá určit poslední člen posloupnosti. Daná posloupnost je ovšem nekonečná, proto nemá poslední člen. Sedmý člen posloupnosti je tedy 15 a poslední člen posloupnosti neexistuje. Příklad třetí. Které z čísel 60 a 70 je členem posloupnosti n na druhou plus 4n, n od 1 do nekonečna? Jednou z možností řešení je počítat jednotlivé členy a zjistit, zda jsou čísla 60 a 70 mezi nimi. První člen je 1 na druhou plus 4 krát 1, což je 5. Druhý člen je 2 na druhou plus 4 krát 2. 2 na druhou jsou 4 plus 4 krát 2 je 8. 4 plus 8 je 12. Třetí člen 3 na druhou plus 4 krát 3, tedy 9 plus 12, což je 21. Další členy posloupnosti bychom počítali stejným způsobem. Je však vidět, že tento postup není ideální. Proto napíšeme, že nth člen posloupnosti n na druhou plus 4n je roven 60 a tuto rovnici vyřešíme. N na druhou plus 4n minus 60 se rovná 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice rozložíme na součin kořenových činitelů n minus 6 krát n plus 10. Prvním kořenem rovnice je číslo 6, druhým kořenem je číslo minus 10. Číslo minus 10 však nevyhovuje, protože n jsou přirozená čísla. Řešením dané rovnice je tedy pouze číslo 6, to znamená číslo 60 je šestým členem posloupnosti. Stejným postupem zjistíme, zda je členem posloupnosti číslo 70. N na druhou plus 4n se tedy rovná 70. Číslo 70 převedeme na levou stranu rovnice a dostaneme n na druhou plus 4n minus 70 se rovná 0. Určíme diskriminant, který je b na druhou minus 4ac. Dosadíme a dostaneme 4 na druhou minus 4 krát 1 krát minus 70. 4 na druhou je 16, minus 4 krát 1 krát minus 70 je plus 280, to znamená diskriminant je 296. Ve vzorci pro výpočet kořenu kvadratické rovnice je odmocnina z D, to znamená v našem případě odmocnina z 296, což však není přirozené číslo. Tedy ani kořeny kvadratické rovnice nebudou přirozená čísla. Proto číslo 70 není členem dané posloupnosti. Členem zadané posloupnosti je pouze číslo 60. Příklad čtvrtý. Vyjádřete dané konečné posloupnosti pomocí vzorce pro nth člen. Za A 1, 1 polovina, 1 třetina, 1 čtvrtina, 1 pětina a 1 šestina. V čitateli jsou jedničky, proto ve vzorci pro nth člen bude v čitateli jednička. Ve jmenovateli jsou přirozená čísla 1, 2, 3, 4, 5 a 6. To znamená, vzorec pro nth člen posloupnosti je 1 lomeno n, n od 1 do 6, protože daná posloupnost má 6 členů. Za B.
1, 8, 27, 64 a 125. Tato čísla můžeme napsat ve tvaru třetí mocniny. Jednička je 1 na třetí, osmička je 2 na třetí, 27 se rovná 3 na třetí, 64 je 4 na třetí a 125 je 5 na třetí. Proto vzorec pro nt člen je n na třetí, n od 1 do 5. Za c 2, 3 čtvrtiny, 4 devítiny, 5 šestnáctin, 6 dvacetipětin, 7 třicetišestin a 8 čtyřicetidevítin. Nejdříve upravíme jmenovatele jednotlivých zlomků. Vidíme, že jsou to druhé mocniny přirozených čísel. Jmenovatel prvního zlomku je 1 na druhou, jmenovatel druhého zlomku je 2 na druhou, 9 je 3 na druhou, 16 je 4 na druhou a tak dále, až 49 je 7 na druhou. Je-li základ mocniny ve jmenovateli prvního zlomku 1, je v jeho čitateli 2. Má-li zlomek ve jmenovateli základ mocniny 2, je v čitateli 3. To znamená, v čitateli je vždy číslo o jedničku větší než ve jmenovateli, proto je vzorec pro nt člen posloupnosti n plus 1 lomeno n na druhou, pro n od 1 do 7, protože daná posloupnost má 7 členů.